Životnost určujeme vždy pouze v rodě mužském a rozhoduje první a čtvrtý pád. My si teď řekneme takový příklad. Tady vidíme, že neživá věc stojí, je na místě, nehýbe se. Proto první a čtvrtý pád je také stejný. A živý pes se hýbe, a tak i životné podstatné jméno se z prvního pádu hýblo do čtvrtého, a proto nejsou stejné. U neživotných jmen rodu mužského jsou první a čtvrtý pád stejný, takže kdo co traktor, vidím koho co traktor, kdo co balónek, vidím koho co balónek. Tvar slova se nemění. Je to jako s tím hrncem. U životných jmen rodu mužského první a čtvrtý pád nejsou stejné, takže kdo co jelen, vidím koho co jelena. Je to jako s tím psem a většinou jde o lidi a živé bytosti. Existují však výjimky. Životnost slov neodpovídá skutečnosti. Tady vidíme, že medvěd je hračka a přesto slovo medvěd je životné. Třeba kostlivec, víme, že nežije, zatímco jetel patří do živé přírody. Nebo sněhulák, ten je věc, zatímco strom žije a roste. Těch výjimek je samozřejmě víc. Pro nás nejčastější výjimky jsou sněhulák, kostlivec, strašák a drak. Naopak hmyz je v češtině neživotný, stejně tak mládež, anebo dav, který je plný lidí. Vidíme nejčastější výjimky, ale nezapomeňme, že platí pravidlo psa a hrnce, první a čtvrtý pád.